Často se nás ptáte, jaké elektrické rozvaděče máme k dispozici na naší půjčovně. V tomto videu si ukážeme základní typy, které používáme. V zásadě používáme dva typy rozvaděčů, malý a velký, od německé společnosti ABL. Oba typy jsou extra odolné s pugumovaným povrchem a krytím IP44. Velký rozvaděč má 16 230V zásuvek, 3 zásuvky 16 A 5-pinový a 4 zásuvky 32 A také 5-pinový. Malý rozvaděč má 6 zásuvek 230V, 2 zásuvky 16 A 5-pinový a jednu 32 A zásuvku také 5-pinovou. Rozvaděče jsou k dispozici na půjčovně Praha, Brno anebo Pelhřimov. Děkujeme za sledování videa. Další naleznete na kanálech YouTube, na Facebooku anebo na našem webu kompresorypema.cz.